Vítám tě v dalším videu ze série Limit a dneska si uděláme takový krátký úvod k jednostranným limitám. Abychom je dobře pochopili, tak si vzpomeneme na úplně první video z této série, ve kterém jsem měl takovou tu dlouhou, neúplně hezkou definici toho, kdy má funkce limitu. Vzal jsem si tady obrázek, nebo tu funkci, kterou jsme v tom videu používali a na ní jsem vysvětloval ten grafický význam definice limity. Ukazovali jsme si, že funkce má v bodě, v našem případě jedna, limitu tehdy, pokud jsem schopný dokázat, že kolem té jedničky udělám prostě pruh o šířce epsilon, nebo e, v našem případě to bylo, e na každou stranu, takže tohle to bylo 1 plus e, toto 1 minus e, a jsem schopný najít okolí bodu minus 2, tedy ten bod, ve kterém tu limitu vyšetřuju, O šířce d a všechny funkční hodnoty z tohohle okolí mi budou spadat do toho pásu. Tahle ta limita je obou strana. vlastně to okolí je nalevo od bodu minus 2 a napravo od bodu minus 2. Tím pádem mám zaručeno, že i když se k tomu bodu minus 2 budu blížit zleva nebo zprava, tak se ta funkce bude blížit k minus dvojce. Tehdy jsem to nějak nespecifikoval, nějaké přibližování zleva a zprava, tehdy jsem to bral prostě nějak, jako nějaké okolí. Dneska se ale podíváme na to, že význam zleva a zprava může mít celkem zajímavý dopad na to, jak se ta funkce chová. A použiju funkci, se kterou jsme se pravděpodobně dosud ještě nesetkali. A to bude funkce signum. Funkce signum je taková zvláštní umělá funkce, která vlastně pro všechna kladná x dává funkční hodnotu 1, v bodě 0 je nadefinovaná hodnota 0 a pro všechna záporná x jsou funkční hodnoty pro každé záporné x minus 1. No a tady tato funkce je krásným příkladem dvou věcí. Za prvé to, že limitu vůbec nezajímá, co se děje v daném bodě. V našem případě budeme zkoumat chování funkce v bodě 0. A druhá věc, že tady se funkce chová jinak zleva a zprava toho bodu 0. Pokud by mě zajímalo, k jaké funkční hodnotě se funkce blíží, když jdu k té nule zprava, tak použiju nově zápis. Limita z funkce signum x, to zatím není nic nového, ale už tady píšu x se blíží k nule zprava. Jo, tady ten Znak plus se píše na to číslo a znamená to vlastně, z jakého směru se blížím. Nemá to žádnou souvislost se znamenkem toho čísla. Jo, kdybych tady napsal třeba minus jedničku, tak kdybych tady dopsal to plus, tak to mi nic neříká o tom čísle jako takové. To je minus jedna, ale říká mi to, tu informaci z jaké strany se k tomu číslu blížím. Takže x se blíží k nule zprava. A tady jasně vidím že pokud jdu k nule zprava, tedy beru ty xy kousek napravo od nuly, tak ty funkční hodnoty jsou jedna. To samé můžu aplikovat na chod zleva. Takže limita té samé funkce, vyblížím se k tomu samému číslu, k nule, ale jdu k ní zleva. Tady vidím, že když beru x kousek nalevo od té 0, tak funkční hodnoty, kterých tyto x nabývají, je minus 1. Zároveň vidíme, že funkční hodnota této funkce v nule je nula. to je tady to plné černé kolečko. Takže jenom další ukázka toho, jak funkční hodnota neúplně úplně souvisí s tou limitou v daném bodě. Vidíme tedy, že v bodě 0 ta funkce má jak limitu zleva, tak limitu zprava. To tedy znamená, že tedy existuje nějaké číslo, nějaká funkční hodnota, ke které se ta funkce přibližuje, když jdu k bodu x0 zprava. A pak existuje nějaké číslo, třeba jiná funkční hodnota, ke kterému se ta funkce přibližuje, když jdu k bodu x0 zleva. Když se na tu funkci ale podívám optikou té klasické limity, tedy že si vyberu nějaký bod, který mi má představovat limitu a udělám kolem něho velmi tenký pás, tak zkusme to třeba kolem té nuly. Jo, tady udělám ten pás o šířce E na každou stranu, tak já nejsem schopný tady udělat okolí toho bodu 0 na obě dvě strany, třeba tady takové, ve kterém všechny body budou mít funkční hodnotu, která spadá do toho fialového pásu. Vidím, že tady dokonce do toho fialového pásu spadá jenom 0. Takže ta limita určitě není 0. Kdybych ten pás o šířce E na každou stranu udělal kolem jedničky, tak tady vlastně kolem toho bodu 0 udělám okolí jenom na pravou stranu a všechny x z tohoto okolí nadpravo od nuly budou mít funkční hodnotu 1 a tím pádem budou spadat do toho fialového pásu. Ale bude to platit pouze pro pravé okolí toho bodu 0. Tady kdybych to okolí převrátil na druhou stranu, což by bylo minus D, tak tady ty funkční hodnoty jsou zrcadlové. Jo? Ty jsou tady dole v minus jedničce a tím pádem nespadají do tady tohoto fialového pásu. No a ke stejnému závěru bychom došli, pokud bychom tento pás udělali kolem minus jedničky. Tam zase by chybělo to pravé okolí. Tím pádem se dostáváme k zajímavému zjištění, protože ta funkce má limitu zleva i limitu zprava, ale protože jsou různé, tak ta funkce v bodě 0 limitu jako celek, takovou tu oboustranou limitu, nemá. A to nás vede k závěru, že k tomu, aby byla limita v bodě x0 nějaké funkce, tak musí platit, že limita zleva se musí rovnat limitě zprava. to je příklad této funkce na Vidím, že v bodě minus 2 se funkční hodnoty, když jdu k minus dvojce zleva, přibližují plus jedničce. A když jdu k minus dvojce zprava, tak se ty funkční hodnoty taky přibližují plus jedničce. Ale na pravém příkladě té funkce signum x se ta funkce přibližuje k různým funkčním hodnotám podle toho, jestli k té nule jdu zleva nebo zprava. Tak, jednostranné limity už máme tedy za sebou. Já ti děkuji za zhlédnutí celého videa. A v dalším videu se podíváme na velmi časté využití jednostranných limit, a to je vypočet nevlastních limit. Tedy limit, jejichž hodnota vyjde plus nebo minus nekonečno.